Jaučové mají složitý dýchací systém, který mu umožňuje přizpůsobit se v různých prostředích, včetně země. Protože jsou zvyklí na nehostinné prostředí Jauča Prime, snaží se predátoři žít v horkém prostředí bohaté na dusík. Toto video se zabývá složitostí jejich dýchacího systému a zaměřuje se na jejich plíce, dýchací pomůcky a přizpůsobení pro různé atmosféry. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon nebo skrze YouTube členství. Dýchací systém Jaučů je velmi přizpůsobivý, což jim umožňuje přežít v různých atmosférických podmínkách. Predátoři nemají nos a dýchají ústy. Mohou dýchat i když mají čelisti zavřené a nechávají tak malou mezeru, kterou vzduch prochází. Podobně jako u lidí je možné, že jim při dýchání pomáhá i jejich kůže. Navíc jejich schopnost přepínat mezi různými dýchacími pomůckami je klíčovým faktorem jejich všestrannosti jako mezihvězdných lovců. Plíce predátorů jsou podobné lidským plícím, ale jsou uspůsobeny ke zpracování jiné směsi atmosférických plynů. Toto přizpůsobení hraje zásadní roli při jejich schopnosti vykonávat fyzicky náročné činnosti, zejména při lovu. Plíce predátorů jsou krátce vidět v rozšíření Aliens vs. Predator 2 Primal Hunt, kde je zobrazený rentgenový snímek predaliena, který se nachází v jeho hrudi. Plíce mají zdánlivě zelenou barvu, stejně jako predátorova krev. A stejně jako lidi mají jaučové dvě. Predátoři sice mohou dýchat v zemské atmosféře, ale pouze po omezenou dobu. Délka tohoto období není přesně známá, ale může se lišit v závislosti na poddruhu nebo typu predátora. Předpokládá se, že predátoři mohou v zemské atmosféře bez problémů dýchat alespoň několik desítek minut až několik hodin. Tato schopnost je dále zpochybněna, když jsou zraněni, protože zranění mohou zhoršit obtíže při dýchání pozemského vzduchu. Biomaska je základním prvkem technologie predátorů, který jim dává vylepšené schopnosti. Pomáhá nejen při dýchání, ale slouží také jako ochranné vybavení, zahrnující mnoho různých funkcí. Maska upravuje atmosférické podmínky na Zemi tak, aby lépe vyhovovaly potřebám dýchání predátora. Při přístupu ke zdroji energie umožňuje biomaska dýchat po neomezenou dobu a dokonale se stěsní kolem zakřivení predátorova obličeje. Ve situacích, kdy je primární biomaska nedostupná, jsou predátoři vybaveni další nouzovou dýchací maskou. Tato maska se stává klíčovou zejména v případech, kdy predátor ztratí hlavní biomasku, protože mu umožňuje přežít dostatečně dlouho na to, aby se dostal ke své vesmírné lodi a získal náhradní vybavení. Tato maska je navržena podobně jako druhý stupeň regulátoru potápěče, známý jako chobotnice, a je univerzální, takže ji lze v případě potřeby sdílet s ostatními predátory. Důležité je, že tato záložní maska dodává dýchací směs bohatou na dusík, která přesně odpovídá složení atmosféry domovské planety Jaučů, Jauča Prime, a uspokojuje jejich specifické dýchací potřeby. Někteří predátoři mohou mít vylepšené plíce, které jim umožňují lépe se přizpůsobit různým atmosférám, včetně té pozemské. Toto biologické vylepšení dále podtrhuje jejich schopnost přežít a lovit v různých prostředích. Hybridní vylepšení predátora z filmu Predator z roku 2018 byl jedním z mála jaučů, který vůbec nepoužíval biomasku
a plně se spolehal na své vylepšené smysly a schopnosti. Díky vylepšenému dýchání mohl na Zemi zřejmě přežít neomezeně dlouhou dobu, bez jakýchkoliv pomůcek nebo dalších zdrojů energie. Navzdory rozšířeným mylným představám nejsou predátoři schopni dýchat pod vodou bez dýchacích pomůcek, ačkoliv mají některé plazí rysy. Predátoři jsou díky svým velkým a silným pažím a nohám skvělými plavci a rádi plavou v horkých vodách, přičemž loví exotické tvory, jako jsou žraloci a obří chobotnice. Při takovýchto lovech se predátoři uchylují buď ke svým biomaskám, nebo používají zařízení podobné potápěckým maskám, které jim zakrývají oči a ústa. Predátoři lovili pod vodou zejména v komiksu Predator Hell a horká voda byla krásným příkladem toho, jak se dokážou přizpůsobit. Přestože biomasky jaučů mohou na několik minut ve vesmíru pomoci s dýcháním, samotné tělo jaučů vákuum nevydrží. Ve vesmírném vákuu se predátoři spolehají na své pokročilé skafandry, vybavené systémem podpory života. Tyto systémy napodobují pro jaučů nezbytné atmosférické podmínky a umožňují jim dýchat a fungovat ve vesmíru. Pancéřované vesmírné obleky predátorů se objevily v epické sáze Rage War a umožnili predátorům lovit v prostředí s nulovou gravitací. Tato technologie podtrhuje jejich technologickou zdatnost a schopnost přizpůsobit se těm nejextrémnějším podmínkám a dále upevňuje jejich status hrozivých mezihvězdných lovců. Jedinečný dýchací systém v anatomii jaučů jim umožňuje přizpůsobit se různým prostředím. Jejich plíce jsou vyspělejší než u lidí, což jim pomáhá při lovu. K dýchání používají speciální masky, jako jsou biomasky pro různé atmosféry a záložní masky pro případ nouze. Někteří predátoři mají dokonce vylepšené plíce pro lepší výkon. Přestože nemohou přirozeně dýchat pod vodou nebo ve vesmíru, jejich technologie jim pomáhá v těchto podmínkách přežít. Tato kombinace přirozených schopností a technologií z nich dělá zdatné lovce v jakémkoliv prostředí, což přispívá k jejich zajímavosti ve světě science fiction. Každopádně mi nezapomeňte pod video napsat vaše myšlenky a názory. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na jakém livestreamu. A do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.